Hello children, good morning everybody. Can you see this picture? Vidíte ten obrázek? Who's this? Right, it's Polly. Dneska vypadá nějak jinak, že? Ona si totiž na někoho hraje. Uhodnete na koho? Já vás nechám ještě chvilku přemýšlet. Who's this? Right, it's Daisy. And children, tell me, who's this? Right, it's Otto. My se dneska děti spolu naučíme spoustu nových slovíček. A já vám trošku pomůžu, abyste na ně přišli úplně sami. My ta slovíčka máme tady. Vidíte ty obrázky? Can you see the pictures here? Zkuste tady ty obrázky najít někde tady na tom obrázku vlevo. Can you see a chair? Zkuste si ukázat, kde tady vlevo najdete a chair. Can you see a chair? Kdo našel? Right, here is a chair. Can you see a table? Zkuste zase najít někde tady. Right, here is a table. Can you see a pen? Tak, kdo najde? Can you see a pen? Kdo dokáže najít a pen? Right, here is a pen. Can you see a teacher? Tady vám poradím. Asi už si tipnete, že teacher bude paní učitelka. Can you see a teacher? Right, here is a teacher. It's Polly. To byla ta hadanka, co jsem vám dala předtím. Že Polly si dneska na někoho hraje. Ona si hraje na paní učitelku. So Polly is a teacher today. Can you see a book? Kdo najde a book tady někde? Can you see a book in the picture? Right! There are a lot of books here. Here is one book. There is a book. Tady. There is a pink book. Tady taková růžová knížka. And how many books are there? How many books can you see? Kolik knížek vidíte? Let's count with me. One, two, three, four. Zkuste to po mně přepočítat. Já teď budu sticha. Říkejte. Say. Taky vám vyšlo four, tak je to v pořádku. And the last one is a clock. Can you see a clock in the picture? It's not here. Right, it's here. Well done. Zkuste po mně opakovat, děti, jak se tady ty všechny věci řeknou v angličtině. Tak říkejte po mně. A chair. A table. A pen, a teacher, a book, a clock. Right. Tak, a co myslíte? Where are we today? Kde pak dneska jsme? Co pak to je za místnost? The title is school time. Budeme si hrát na školu. But are we at school? Jsme ve škole? Is Daisy and Polly, are Daisy and Polly at school? Jsou Daisy s Polly ve škole? No, they aren't. They are at home, jsou doma. They are in the playroom. Pojďte říct po mně. Playroom. Playroom je herna. So they are in the playroom. Jsou v pokojičku na hraní. Pustíme si teď příběh o tom, co si tam povídají. Takže teď si pustíme, jak si hrají na školu. Listen. A kdykoliv uslyšíte v tom poslechu některou z těchto šesti nových věcí, tak na ní zkuste ukázat. A nebo třeba zvedněte ruku, jakože ji slyšíte. School time. Class book. Já budu taky ukazovat. Listening 18. Jestli to uslyším. Listen and point. Good morning, everybody. Hello, Polly. Here's my clock. Listen. Tick, tock, tick,
Tak slyšeli jste, jak si Daisy s Polly hráli na školu? Perfektní. Uslyšeli jste alespoň některá z těchto slovíček? Pojďme si je spolu naposledy zopakovat a pak si je procvičíte v pracovním sešitě. A už aby jsme byli ve škole, abychom si s nimi zahráli nějakou pořádnou hru. Hrou se učí nejlépe. Let's repeat. Opakujme. A chair. A table. A pen. A teacher, a book, a clock. Dnes to bude vše. Až si trošku odpočinete, odpočinete. Puste si ještě poslech s pracovním sešitem. Tam si zkusíme tato nová slovíčka trošku procvičit. A příští týden, nebo přes příští týden po prázdninách, až se uvidíme ve škole, tak to pořádně procvičíme. Kdybychom se náhodou neviděli, tak vám udělám nějaké video, kde si ta slovíčka pořádně procvičíme, aby nám v té hlavičce pěkně utkvěla. Takže pro dnešek vše, po přestávce si udělejte cvičení v pracovním sešitě. Goodbye!